Nebudu vám lhát. Hledám RS-ovou oktávku ve žluté barvě. Každopádně nejedem sami, jede s náma ještě náš kamoš Dan, který si koupil nové auto, takže běž a vydeš to. Luky, pojďme si to ukázat. Jo, tak jdem na to. Je nejlevnější japonská zadokolka. Tak jdem to projet. Jdem to projet. To je zvuk. They don't move like gangsters. Why do they rap like gangsters? Je tam na nabitku nahoře. Až budu mít golfa, dáme sprint. Čím jedem vlastně, když máš booster v ruce? Ne. Mercedes ne. Jeden projet oktávku, napsal jsem na Instač, že se vidíme za hoďku u mekáče. Chci vám ukázat oktávku a chci slyšet váš názor na ní. Takže jdem teďka do mekačku, jdem se projet, konečně uvidíte oktavku trochu v akci a dám s váma počilovat, takže nastartujeme auto, protože máme bytou baterku a jedeme projet ovečku. Takže mu vám neumíš, tak čau. Čauko, tak tady máš to auto na týden. Ahoj. Jo, děkuju. Čauko, šefe. Čauko, tady máš to auto na 3 dny. Jo, dík moc. Ahoj, tak zítra jak to mám tady to auto. Dobré, dobré. Ahoj. One week later. Já jsem zapomněl natočit ty kilometry, ale snad to nepoznal. Dobrý den. Tak to je ten krasavec. Pěkně. No tady si trošku lak podřený vidí. Tady to taky. No, tam to bylo trochu řízlé to, žbravnuté, tak. Jako ten interiér mi fakt baky baví. Jestli jste nějaký osezený? Takový můžu? Můžete, podívejte se. A jako všechno jinak funguje, jo? No, všechno bez problémů. No počkat, jak ty, že to má najete 360 tisíc, to jste nemohli najezdit za měsíc, ne? Najezdil jsem to za měsíc, ano. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Dobrý den. Takže máme tady vyčištěnou oktávičku. Terka od Peti Matušíka se otevřela čistící firmu a kámo, je to v topu. No, k čemu? Kamaráde. Kamaráde. Jako je mi líto sundat ten papír, kámo, protože ho zašpiníme ty koberečky. No. A už je to pro vás nachystané, vyčištěné, ready. Je to fakt, kámo, mega rozdíl, jak je to celé čisté. Kdyby se dělal? Je to banger. Takže, jedem na benzínku natankovat. Kámo, ty budíky jsou styl, jak svině. Strašný hrot. Hej, to je Kuba. Kam jde, však jde spolu. Ale nebudu vám lhát. Hledám RS-ovou oktávku ve žluté barvě, jedničkovou. Až tak jsem mu začal líbit, je to tak. Kamaráde. Mě prostě bavil vždycky ten plyn a vždycky slyšet. No však jo, právě to. To je instantní věc, která ti dělá kamo radost. A co se už fixlo z minulého videa, tak stavík. Budeme řešit ten problém a ještě výfuk se musí pak vyřešit, ten je teď furt na křivo, ale tak prostě jsem s tím měl RZ-ku a trošku jsem tomu dal. Každopádně nejedem sami, jede s náma ještě náš kamoš Dan, který si koupil nové auto, takže vám tady ukážeme, jako si Dan udělá radost. To byl jeho dlouholetý sen a jsem rád, že dneska přijel s tím autem, poslal mi fotku, jak něm jede a měl z toho mega radost. Já jsem rád, že to konečně hecnul. Takže to bude taková dvojitá projížďka. Sice prší dost, ale to nevadí. Tak nesypám jenom čilu se najíst. Tak však jo. Právě. Čau, Dane. Dár. Co děláš? Stojím. To je Dan. Dneska přijel, kurně. Stokuju tady. Hej, Dan jezdí RC autíčkama, určitě ho znáte všichni. Yes. Má na starosti náš RC Drift Team, ale si vášnivý autíčkař už dlouho. A dlouho tak mluvíš o jedné věci. Rok, co mi to napadlo, ta myšlenka si koupit auto pro zábavu. A Dan vždycky chodí. Pro zábavu, jakože. Dan vždycky chodí na garáž. Vajbové auto. A já furt vždycky, Dane, prosím tě, běž a vydeš to. Luky, pojďme si to ukázat. Jo, tak jde na to. Hey.
Tak Dane, co to tady máš? Lexuska IS 2 Kilčo. A to sport je co tady? To je jako nějaká edice přímo? Jo, to je nějaká edice. Je, jo? Nějakou výjimčí výbavu. No. Já jsem si všiml, že to má dipko, má to takové zadní křidelko a má to dolepené takové detaily prostě. Jo, ale to si myslím, že tam dodělával předchozí majitel. V tom stavu, v jakém jsem to koupil, tak do tohoto stavu dal ten klučina přede mnou. OK. A za mě prostě skvělý člověk, naprosto skvěle jsme si rozuměli. Ty jsi říkal, že to byl úplný srdcař ten člověk. Úplně mega člověk. Hustá. Jak už jsme to měli přepsané, tak se s ním nemohl rozloučit, jako normálně. Úplně mi ho bylo až líto. Ale je to fakt super stav, interiér je krásný. Jediné kapota si říkal, že je taková nějaká. Ale má špatný lag, ale jinak to auto je naprosto v topu. Mně se strašně líbí, jak jsme se bavili teďka tady, že prostě jenom ty lípečka úplně rozbili to auto a úplně z toho dělali jiné auto. To je masakr. Fakt se mi to strašně líbí, no. A proč zrovna Japonec a proč zrovna Lexus? Protože mám rád drifty, ale velkého driftáka nechci, protože bych to nebyl schopný ufinancovat ani uservisovat. A tím, že mám rád drifty, takže jsem začal s RC driftama a drifty obecně i RC drifty jsou populární v Japonsku. Uh-huh. A chtěl jsem si splnit svůj sen. Tak ono, já jsem to vlastně točil první video, že vlastně Lexus je nejlevnější japonská zadokolka. Miata už je mnohem dražší v dnešní době, si myslím. Asi záleží podle stavu. Jak... Ale sedanové auto v zadokolce nemá šanci prostě koupit japonské za nějaký rozum. Ten Lexus je jediný takový podle mě rozumná varianta. Navíc podle mě ty máš rodinu, takže je to super, že v tom můžeš vozit rodinu. Už jsme v tom dneska s holkama jeli, jsem holky vyzvedával. Aha. A to jsem si, že... A byli nadšené? Jo, asi po dvou minutách. Tati, zalehlo mi ucho. Tati, zalehlo mi druhé ucho. Relativně jakoby sportovní auto, zadokolka, praktické a hlavně to vypadá dobře. A hlavně těch Lexusů samozřejmě je tady docela dost, ale není to tak vnímané ještě auto, jak třeba Octavka nebo cokoliv jiného. Asi ne, ale když jsem měl něco vyhlídlet v Polsku a psal jsem jim, tak většinou do týdne to auto bylo pryč. Vesměs to, co je daleko od českých hranic, tak mi přijde, že tam visí dlouho. Aha. Ale to, co je kousek za hranicema, řekněme dojezd do hodiny, tak ty auta jsou za chvilku pryč, přijde. A jaké jsou, tvoje plány? Plány nechat to tak, jak to je. Jo? Takže nechceš tam dělat žádné jako brutální úpravy, ale prostě chceš vyloženě to auto užívat tak, že je praktické a můžeš se s ním prostě jít s náma projet. Tak. Pro mě to má být auto jakože vibeovka, jo? Ne proto, jasné, abych s tím autem sypal, aby ho drtil, ale proto, aby si to auto užil. A udržovat ho, pokud to finance dovolí, v provozu schopném stavu. Uh-huh. Teďka nutnost udělat zadní brzdy, uh-huh, které jsou na tom hůř, a potom postupně se snažit to auto opravovat, renovovat a učit se na něm. Protože doteďka jsem dělal jenom koncernové auta, svoje. A RC auta? RC auta, jasně, ale jakoby tady ta koncepce toho podvozku je proti koncernu, proti Audině, co mám, uh-huh, a ovci, co mám moja, tak uh-huh, to je úplně jinak poskládané, takže se to učí. Klasika, YouTubeko. A Maroš, to je můj velký mentor velkého auta. Lektor. A já jsem jeho učitel na malé auta, Maroš. Já jsem hlavně rád, že jsi to hecel, kamo. A strašně ti to přeju, že jsi to dal. Jedeme, nebo já ne? Jo, to ti nevydržte. Že už jsem ty auta probral moc a že si ho stejně nekoupím. A to mě nakoplo a přišel ten správný čas. Zeptám se tě na jednu věc, jsi šťastný? Jsi si zvykat? Ale už si postupně... Ještě víš co, ještě ve mně šrotuje, jakože jsou to nějaké prachy pro mě. Chápu. Ale čím častěji to auto z té dálky vidím a řídím ho a poznávám víš, ale ho. Ten pocit, tak... jak přijdeš do té garáže, kámo, otevřeš a půjdeš se projet, tak prostě to ti ty peníze jakoby zapomeneš na ně, protože budeš mít tu radost a budeš mít tu motivaci to dělat dál. Je to tak. Se projet? Musím si to uvědomit prostě. No. Tak jdem to projet. Jdem to projet. Jak se zatím spokojený s autem? Poznávám ho, víš co, je to moje první zadokolka, takže si vůbec zvykám na to, jakou stopou to auto jede. A je to prostě úplně jinčí než moje Dailyna, Audina v automatu, která tím automatem, ten automat je prostě těžký a strašně mi to přijde přesně na volantu, jako fakt, jak kam zatočíš, tak tam to auto jako okamžitě chce jít, kdežto ta Audina měla trošičku prodlevu v tom řízení, jo, takže myslím, že to auto je opravdu podvozkově mi přijde, že je tuhé, hezky. A fakt ten klučina, co to měl přede mnou, tak se o to auto staral. A pro mě chci, aby v tom stavu to auto tak nějak jakoby jsem držel. Jo, nechci
nechci to mít jako gruze, nebo to si to auto vůbec nezaslouží. Takže zatím nasávám dojmy z toho auta, víš co, trošku se z toho vzpamatovávám, že jsem se k tomu takovému kroku vůbec rozhodl. Že když máš dvě děcka, dvě daily auta, tak ty peníze potřebuješ nějak jakoby rozložit, ale... Yes. Tak jako budu kupovat druhé auto, už teď přišly nějaké penízky, s kterými jsem úplně nepočítal. Něco jsem našetřil, něco jsem si vydělal. Zrceček. Takže jsem lakoval nějaké kastle, vždycky jsem to nalakoval, pak jsem to samozřejmě za tu práci, kterou jsem tomu dal, jsem to prodal, takže z toho jsem si něco přivydělal. Takže co, spokojený teda? Ultra spokojený. Top. Jdem za klukama. To je zvuk. Kámo, já jsem z toho tam vyřízený, hej. Hurbu. Kámo, dívej, jak to sladěné, všecko modré. Dívej se, kámo, jak je to sladěné celé. Rozsvítil se nám motor, ale kvůli tomu, že tam je downpipe, kvůli lampě, ale to budeme všecko řešit s tím tunerem potom. Hej, svezeš se, dělá to super zvuky, kámo. A prostě je to styl. Je to, brutálně mě to baví, kámo. Je to top. Hej, musíme sehnat nějakou žlutou v RSu. Dáme na toto vrcové křídlo, kámo, a to bude banger. Ježiši Kriste, dívej, jak to vypadá, kámo. Hej, my se fakt jeli? A prostě úplně si jedeš, jak přidáš si, odfoukneš si, kámo, jedeš si pohodičku. Mega, mega. Půjdeš teďka s náma a zažiješ ten vibe taky. Dáme nějakou fotku tady, pachoťažku? Je, to bude top. Why they don't move like gangsters? Why do they rap like gangsters? Why they don't move like gangsters? Change don't change like it used to. Who runs the roost round here? The coupe's gone clear. Got the heart from the bass to the snare, but the word is what's keeping. Jinak. Co, Krišti, jinak, by the way? Ahoj. Ahoj. Jsme tě jasně pozdravit, ani s Kubikem, ahoj. Těšíš se na jídlo? Jo. Musím vám říct jednu věc, to auto má nalitané 266 tisíc a prostě my jsme vyměnili všechny čepy, všechny ramena, takže nic nemlátí. Je to prostě úplně, ještě geomka se doladí, to jsou taky detaily, ale prostě to auto je úplně super. Jsou tu nějaké věci, že svěšená látka prostě na tapci a tak. A tak to už si nový majitel potom udělá za pár korun tady ty úpravy, že? Tereska od Peti Matušíka to vyčistila fakt brutálně. A hej, já úplně si vibuju po cestě do toho frýdku a brutálně mi to baví. Je to prostě super, úplně si zašlápneš, úplně. Úplně si to odfoukne, kámo, je nejvíc spokojený jsem. Já nechci znít, ať to zní debilně, ale už dlouho jsem se prostě tak nevyčiloval a nejel se tak na pohodičku prostě. Super to je. Motor svítí, ale nelekněte se, fakt je to jenom tím downpipem. Ten pán nám to říkal, že se to stane. Musíme za ním zajet to dát dokupy. Je to trošku tvrdší teda, ale tak s tím se počítalo samozřejmě. Ale máte to složené prostě na zemi. Šlo by to ještě níž, ale já bych to upřímně nic nedával skrze nějakou použitelnost. Pokud s tím chcete prostě mlátit do každý retarder, tak to samozřejmě snížit potom můžete, ale za mě je to blbost. Není to nic, co ti urve hlavu. Ale prostě je to fajn. To tak je příjemné. Jo, jede to příjemně, no. Ještě jak se to naladí, on říkal, že tam jde dát pop bangs, launch control, prostě úplně všechno. To je za mě úplně super. Tu lokál, kamo. We are here. Hej, bordel. Čo? To je nějaké tiché, vole. Proč si říkáš, že mám zalehlé uši už, vole. To je tiché, kamo. To není asi tiché. A děláš. Nechci se toho bát. A on se to bojí. Ahoj, kromě to nezbyt ještě. Co jsi dal? Ten člověk. Kdo ví? McChicken, ledový čaj, hranolky, sladkou kysela a mají vyprodané taštičky, tak taštička není. Oj, oj, oj. No jasné. Luke, ty jsi co? 2736. To jsi objednal dobré čísla. Já tež ne. Vojta má E3628. Svapnutý už tak po 50. Ale to už nikdo nezajímá, ty jsi si oktavku, já mám Fabi, 1.4 ventil. Ale oktavka je jinde. Dobře. Je tam na nábytku nahoře stojí medvěd, kamo.
On mi ho nechtěl dát a slečna mi ho dala. Já jsem ho chtěl dát. On hýbe nohama a hlavou, kamo. Fakt? To je banger. Top medvěd. Toho dám do oktavky, jako darek. Jo. Protože vlastně žádný auto vlastně turbo nemá. 2736, to jsem já. Já furt nemám nic. Kamo, dívej Vojto, odstínění kamo, vzduchový filtr, bovko, co víc kamo potřebuješ, downpipe, výfuk, podvozek. Lukáš, já jsem nadšený z toho. To si kvůli to pro, abys to koupil Sky, to pro, ne, nebo za dvojku. Ale prostě originál kamo, RS. A všichni ti fungují? To nevím. A ještě budeme, vám líknu, že budeme lakovat narazníky, zrcátka do černa a bude černé RS křídlo na tom. To bude bomba. Úplně jsem čuměl, protože to byla úplně plíseň vevnitř a Terča to celé vytepovala, vyčistila, vypadá to jako nové auto. Stokujeme vonku. Tak, pohodičky. Barely z myčky vždycky po to. To slouží? Kutna. Po p***i. Kutna. A dá se to. Kutna. Mekač. Já srdu taky. Tak, Kubík tady dal sudy, stůl. A prý chutná. Tady je parta, co za nama dorazila, tady jsou další kluci. Týpek má Golfa. Ukážeš nám opak? Tak dovezu sem. A ty říkáš, že máš co? Oktávku dvojkovou. Dvojkovou? 1.9. A dobré? Ale jo. To už je o hodně modernější, no. To je 2.5. Ale zase rysy jedničkové jsou... Já jsem říkal, že si jdu pro jedničkovou oktavku, dvojí. Že chci mít dvojkovou a jedničkovou oktavku fakt? Doma, jo. A máš nějak složenou nebo tak? Jako? Ne. To je originál. Originál. Tak na daily je to asi lepší, no. Jo. V černé barvě. Po pí... Emissions. Hej, dáme s ním battle potom. Ty wow. Ne, ale ne, můj golf versus jeho golf, kam. Až budu mít golf a dáme sprint. Tak ty máš 1.8 turbo, ne? 1.4. Ne, fakt 1.4. A však to bude černý golf versus černý golf. Tak jo. A kdo vyhraje, tak co? Klíčky? Ne, to ještě vymyslíme, ale dáme sprinta. Půjdeme se na to pát. Dopapáme. Ty jo, mi to je vodový. Kámo, tak přesně tyhle světelka jsem měl já, když mi bylo 18. Kámo, ten znak, vole? Ale počkej, přesně, no já jsem měl menší. My jsme to kupovali, ale takhle moderní, my jsme to kupovali na burze. V Ostravě se to kupovalo. A to máš mega zachovalé. Tak na sedačkách jsou potahy. Uh-huh. Jsem vlastně tak kupila, jenom jsem si dodělal také menší věci, no. Co jsou vlastně pocícení. Můžeš sednout? Jasně, sedni. To máš zachovalejší než já o dost, no. Tak. Na čtyřkého golfa to je hodně dneska. A to tři ramínko je v dnešní době těžké sehnat, nebo? Ty nevím, já jsem ten volán už tak koupil, takže nevím. A nedíval jsem se na bazo, že si to tam bude. Hej, ty neony bychom mohli do mojeho golfa, kamo. Zajdem do Ostravy na burzu, jestli tam ještě prodávají. Kamo jo, zajdem na burzu. Prodávají? Yes, kamo. Jo, udělám ale video z burzy. Víš co, kdysi, když jsme jakoby začínali my s tuningem, tak prostě to se nedalo koupit jen tak někde, že? A to je taková blbost, která ti udělá radost. Ale přesně, kdysi prostě se musel v neděli jít na tu burzu a tam si skoupil ty věci, protože to nešlo nikde jinde koupit, víš co? V dnešní době už je race shop prostě a z postrašího obchodu a funguje to úplně jinak, no. Přijde to až domů, jo. Já jsem vlastně podíval jen to podpisení, řádící palku, spárko jsem tam dával. Aha. A já mám také p***ovinky prostě, no. A jakože máš i vzduchový filtr, tak nebo to si nehrabal? Vzduchový jsem měl, ale to jsem sundal. Jako nejlepší mít originál. No, pokud no, to no, nemáš no. Naladěné, tak no, je to lepší. Tak. Měl jsem to jako z rukou dobrý, ale pak jsem to sundal. A nebo dát s odstíněním, víš jak? Ano, ano, ano. Ať to jezdí hlavně. No, hlavně to jezdí. Víš jak Dejlína, do roboty. No, jasné. No. Ale tohle je kamo úplně top auto. Mě se vždycky ptá každý, co si koupí jako první. A já říkám, OK, buď 46, anebo prostě na 9 TDI. Že prostě natankuješ a jezdíš celý měsíc úplně bez problémů. Takže to tě ani ponížka nesežere. No. Ale fabka mi přijde taková, jakoby fabka jedničková, nebo tady ta fabka je jakoby konkurent Golfa, ne? V té třídě. Ne? Ne? Vůbec. Jo, motorově tam si dělal stejný motor. Ne? Jakože v RSu? Jo, jako jedině RSO je taková, ale jinak jako ostatní mi nepřidám. No ale právě, že jako podle mě je to stejná kategorie aut, ale právě, že jako fabka mi přijde mega ošízená oproti Golfu. Je, že to i, to ten, je, i ten jo, introž, všecko je takové, jak to je prostě banger, no. A kola máš jaké? Hezké. Dobré. A to... Proč? Proč to dělá, hej? A už tak po třetí třeba. A to máš, co zlakoval ty, nebo to je? Ne, já se přiznám, já jsem ty kola komu dostal zdarma. Tak to je top.
A jsem rád za ně, protože se mi fakt líbí ty kola. Jakože. A podvozek nějaký nebo něco? Ne, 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 všechno. Všechno, všechno originál? Ty jsi fakt taky úplně jakože... Jo, přesně taky. A jo, možná až budu... Ale není to pohnilé nic, to je husté. No, pojď se podívat tady. To má si úprava. Dobré, ale to je věc, kterou kamo za 15 minut odmontuješ a dáš tam novou. A dáš tam novou, víš co, když to chytne karoserie, tak je to už v prdeli. No tak tady, co, tak koupíš nový blatník a je to. Dobré to je, mi to líbí. Sice kupé by bylo kupé. Kdo kupe, ten dupe. Ale tak sedan je zase praktičtější, no. Tak asi v tom vozíš kamoši a tak, ne? Jo, no, kamošky jsem tam. Doufám, že teďka ty holky, co jsi to vozil, tak se nedívají teďka víc holek a nepropalíš se. A co říkáte, na ovci tak? Parád. Jakože... Ale mě to baví, víš co, a přitom je tam jenom RS-ový narazník. Čiré světla prostě a kola. No ty kola dělají hodně. Mrtě. Ty kola jsou fakt pěkné. Mrtě. No. Jakože... Kola dělají auto. A kluci úplně, hej, nebudem tam dělat stříbrné, prostě to bude takové na piču. A dali se tam asi tu úplně hrot. Přijde, že se to vrací, ten styl těch stříbrných. Jo, jo, jo. Já jsem takovou moc neviděl nikdy. Hej, pojď tím se nastanovat. To se musí snížit. Jo, to je hlavně dejmina. Já jsem chtěl víkendovku jako sick, ale... Zatím asi finance nebo tak? Finance, no. Já to chápu, já jsem taky golfika měl vlastně v 18 a tež jsem chtěl jakoby sportovní auto, ale vlastně jsem to potřeboval do školy a tak. A prostě ono je to mega těžké skloubit jako sportovní auto z daily, to je... Ale já jsem to kupoval za 70, od té přítelkyně mamka tak to prodávala, tak mi to dala za 70. Mělo, jak jsem to kupoval, budu to mít rok, tak 248 tisíc na ET. A teď? 62. Ale já s tím jako jezdím fakt hodně, buď za klukama do práce. My jsme teď nám úplně hrabalo, my jsme třeba prostě v pátek večer si řekli jedem do Olomouce na hambač. A prostě jsme jeli úplně random do Olomíku na hambač. Do Polska na mekač. No. Jezdíme do Polska, no. Na mekač. Takže to furt funguje prostě stejně. No. Prostě jo. Parta se složí. Jo, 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 správně. A to je top. Já jsem měl v té době, ne, to bylo jako, že Dan to teďka nezapadá s japonským autem vůbec. Vole, no, jsem měl vzít Audinu. Měl, no. Ty máš co, A3 a taky diesla? Jo, jo. A ty jezdíš za kolik? Nevím, to neřeším. Natankuju a jezdím, vole. Byla cesta. Kamo, úplně jsme si pokecali. To vibe jako brutální, užijte strašně moc. Jakože fakt, já jsem úplně nadšený. Jako stříbrná je pěkná, ale prostě má jí každý, víš jak stříbrnou. Jako stříbrnou oktavičku má fakt podle mě každý. Fakt je ve žluté, kamo, nebo v červené. A nebo... Kamo, červená RS-ko auto. Jakože ještě by se mi líbila asi ta modrá, kamo, taková ta světlejší. To spíš sedí kamo k dvojkové, podle mě. Já vidím kam, řekneš modrá oktavka, já vidím kam dvojkovou jako RS-kou oktavku. Ale zase o to víc si myslím, že by bylo super mít prostě nějakou fakt jako atraktivní barvu, no. Uvidíme. Každopádně, pokud chcete, do 1.7. stíháte se ještě zapojit na tomhle Instagramovém příspěvku do soutěže o Octavii, jeden z vás ji dostane úplně zdarma. Takže pokud chcete, naběhněte na můj Instagram a třeba ji vyhrajete právě vy. Díky moc všem, co dorazili za náma pod most. Díky, že jste nám ukázali auta, pokecali. A vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau.